zkušenosti a máme nové ideály. Likvidace ovcí a drancování krajiny i lidí však nerušeně pokračuje. A v roce 86 jsme tady slavili 8. výročí založení obce. V říjnu 87 nás svolali na veřejnou schůzi, kde nám bylo řečeno, že do roka tady nebudeme a že potáhneme všichni do mostu. To nám tady v první řadě provedli, tak nám tady zrušili školy. A no a to pak teďka od něj, protože potřebovali ty lidi tady od sektorky mladí, aby použil slovo vyhnat ty obce. A já když jsem řekl k tomu blbýmu Márovi, a když to nepodepíšu, říkám, že s váma poradím, jako jsme si poradili. To jsem tu taky podepsal, byl jsem hezký první etapě. Po revoluci to bylo potom úplně, to bylo horší jak před revoluci. Ty už jeli, když se občany nastěhovali v podstatě do velké části tohohle sídliště. Dneska proti tomu neudělají nic ani oni, ani já. Měl jsem pocit, že postavit se proti dolům, který mají větší sílu než okresní orgány, je nesmysl. Ono je to jedno. Vypnout se musí se jak se dá. Víte, my už jsme chtěli jenom početit, to není žádná kamer. My jsme byli v Vysajmoské a potom v Kenebezi a teď se má znovu se volat. Víte, to vám nic nechci dá. Ono, každý prostě vydrží něco určitou dobu a někdo se doslova považuje. Tak toho chlápka jsem znal a když mu udělali první odhad na jednopatrový barák, 80 tisíc, tak se rozčili a vyžádal si novej odhad, pak mu dali se dostat. On se zakročil, že ho odvezl, jak to prasím, tak tak. No proto tady nebude těžit. Pokoušel se tam dostat Hitler, nepovedlo se mu to, pokoušeli jsme se my, nepovedlo se to. A nepovede se to ani teď. A jsem se dostal právě s panem inženýrem Sadehamlem do tvrdé diskuze, kde mě bylo řečeno, že o tom vedí, že se pod Lipkovice nedostanou, ale že nás přesypou, že jednou něco rozhodli a rozhodnutí mě to nebude. Je tak 40 let měli moc a tu moc si udržet. Celou dobu, co jsem působil, nebo co jsem přišel do severních Čech, tak jsem spolupracoval tedy s ekologickými iniciativami. Pane ředitele Skrčka změnil rozhodnutí, přestože měl odsouhlasíno s obecním úřadem asi 20 obecní zbourat dole, poslal buldozery a bagry do školní ulice, která se naprosto zbytečně bourá. Jako to, že obce potřebují ne na malou a na velkou, a jsou zase řekněm tím, že ten záchod je zachovaný, ale páchně na nekonec večer nic, jo. Takže, si takhle jinak. Tady, to je to praní, vedle peru. Jo, a tu vodu už jako nedělej vám, jo. Tady mám belíčky, tady mám belíčky tadyhle. Naberu vodu, zavadu ten záchod, prostě asi jako za přítele fanci, jo. Není suché, jo. Na vyšroubovali žádosti z veřejného osvětlení. Je to po dohodě s panem starostou z Radčic, kterýho jsem se vybral, aby zastupoval obec Lipkovice, tak ji velmi dobře zastupuje. Já osobně podával návrh na podání teda žádosti na stanovení ochranného pilíře. My máme ochranný pilíř, to je pravda. Majetek tady byl, byly tady budovy, jsou tady pozemky, všechno bylo převedené na obecní úřadě do Mariánské Hradce. Zdědili jsme neblahý dědictví, to je pravda. Já jsem několik členů zastupitelstva tady chytil, když tady rabovali. Co vedlo členy zastupitelstva k tomu, že nepodpořili tenhle ten návrh? Jestli to byly osobní důvody? Členy zastupitelstva jsou zaměstnanci dolů Kohynor. Jeden z důvodů byl i obava ze ztráty zaměstnání. Mají strach o ty peníze, které jsme jim tam převedli, a o ten majetek, který ještě z Lipkovic můžou získat. Tyhle ty peníze, které nám byly převedeny, byly zapojeny do rozpočtu obce Mariánské Radčice. To znamená, že jsou de facto jako kdyby nebyly. Jakékoliv Lipkovice pro nás na začátku ty akce byly symbolem ničení, tak teďka po půl roce by se mohly stát.
symbolem právě té proměny. Souhlasit s likvidací vesnice bychom neměli. Je pravda, že ten problém už se posunul někam dál. Leží to teda někde na vládě. Jenom jsme zvali po vládě odborníků a těho, a když přijdeme s odborným názorem, tak to každý ignoruje. Z lidského hlediska bych byl pro zachování obce, ale z ekonomického ne. Toto mylné tvrzení, které byly hlubina používali, se nám podařilo vyvrátit. Přesvěne nám, ale panu docentu Bradáčovi z brněnské technici, který je největším odborníkem na stavby na pozorovaných územích. Řešení, které se teď realizuje, je podle mého názoru daleko dražší. Protože s těmi sídlíčky, tam ty lidi stěhujeme, tam jsou v podstatě větší problémy, než s tím, když se tady udělá jedna investice. A pak ta vesnice v podstatě má samoobnovitelný režim. Technici to obce proletěli komínem. Víte dobře, že město moc prvního těží do roku 2025, že jo? Je možnost tedy se rozhodnout za ano nebo ne pro lidskovice, ale v tom případě to skutečně musí být demonstrační projekt obnovy vesnice jako takové. Byly tam udělané cesty baráka, díry do střev, asi tak 4x4 metry. No, aby se potom řeklo, tady jsou promocené stropy, je to nebezpečný, barák se musí strhnout. Jsem napadaný ze stran teda ekologů, že věnuju záchraně Lipkovic málo času. Z druhé strany jsem napadaný zase ze strany hlubiny, že zase jako jejich zaměstnanec, jo, nepodporuju likvidaci Lipkovic. To, když nemohli nic jiného zmoct, tak si vzali cisternu, jako to bylo v roce 1989 v Praze, a jednoduše na ty lidi začali prát vodu. A tomuhle všemu přihlížel náměstek pana ředitele Stryšky, pan inženýr Kajthammer, a pracovnice ředitelství dolu Hlubina, paní Andáčková. Všem to bylo velice smíšné. Potom se v novinách objevilo, že jsem dal příkaz k neadekvátnímu zásahu vůči aktivistům v Lipkovicích. Není to pravda. Policie proti tomuhle nezakročila, zakročila proti nám. Pro ně si dojel pan inženýr Kajthammer. Přijeli dva mladí hosti z lomu. Pan inženýr seděl za volantem, tak jsem za blatníkem, takže jsem mě tam upad. To ohnisko bylo založené tady, na této levé straně. Tady bylo založené ohnisko požáru a muselo to být opravdu pořádná hodlavina, když jistila nohou ze střecha. Tady. No, já tohle co považuji, buď aby mě dostali sobce, aby to byla taková jako výstraha, dneska hořelo, tady zítra bude hořet u tebe. Doly Hlubina se odmítají k Lipkovicím vyjádřit. Poškodilo by to prý jejich dobrou pověst. A to šlo dokonce ke stavu, který se dal silu, nedal silu na takové minulé režimu, protože s takovou brutalitou, ne, myslím, že jenom s aktivitama, ale jak se jednalo s občanama. A s takovým, řekněte, nadhledem, nebo přezíravostí spíše, se nechoval nikdo tady ani předtím. Byl jen vyhrožován. To je jenom věcí, že se schopnil advokáta, právníka, který by to dokázal, musel být k revokaci celého toho správního řízení. No, jak padnou Lipkovice, tak padne Louka, padnou Mariánské Rakvice, padne spodek Lomu, padne Jiřetín, padnou Černice. Tohle je usnesení Rady ONV z 25.11.1988. Podle toho jedou. Zrovna tak to odnese Nenelko, zrovna tak to odnese Havraň. Já nevěřím tomuhle, jo? Že my jsme poslední. Pak se řekne Chabařovice, vy budete poslední, ne. Dejte stop a tím to zase. Kdo? Ministr Dlouhý. A on ví, kde jsou Lipkovice? Když on tady ještě nebyl.
tady z vládních činitelů nebyl naprosto nikdo. Tady byl jako občan v prosinci pan Havel, tady vzpínal ruce, říkal, že je třeba už bouchnout do stolu a něco dělat, ale nevím, jestli myslel bouchnout do stolu a zazvat hospodou pivo, protože se naprosto nic nestalo. A pan ministr Biba, tomu můžete ptát, prosit, vyhrožovat. To je jako, když házíte hráč na stěnu. Česká vláda a ministr Dlouhý se považuje problém Lipkovic za vyřešený. Odvolali přece ředitele Toma. Já jsem mu hned od začátku říkal, že peníze nechcem, že chceme barák za barák. No a oni tomu nechtěli rozumět, se nás smáli. A když se podívat, jen ta pan Dlouhý, jak nechali starých lidí tady bydlet. To je ostuda. Tady byla ta schůze místní restaurace, tak jsem měl nastříhaný trojúhelníčky, jsem měl hmoty, tam nastaný 80 hřebíky a jde to odnesel 4 dny u auta. To se jde podívat. Protože ven to nemůžu ještě vyndat, může bych o ní slyšel. Já jsem si tady ještě ani pomalu neodešel, já mám teda ubytování v Moskvě a jsem tady skoro pořád, jo, a za každou cenu vrátil bych se. I manželka, jako vím o lidech, o dost lidech, který bych se taky vrátil. Pocházím z Jižní Moravy, z Prostějova, z krásného kraje. A tam prostě nikdo by nenechal sáhnout na nějakou hlavu na svém vinohradu, na to, že by mi tam někdo jako zboural dům nebo to území zabral. Prostě to není možné. No, já opustím Lipkovice jako poslední, to už jsem řekl, že jsem tady poslední starosta byl a jako poslední je opustím. Pouze kryty opouští první potápějící. Na telekvědovský firma nebo Azizí nazval, jo. Když bourá barát, dostane za to zrovna tolik peněz, jako ty lidi, kteří dostali ty peníze za vykoupení baráku, tak kolik tomu asi to je. No, tadyhle si udělali monopol na to, bohatnou na těch věcí. Firma, která to tady bourá, jsou to bývalí náměstkové pana ředitele Strušky. Demolici provádí skutečně EZROčko, soukromá firma. To jsou všechno funkcionáři dolů hlubina. Zlí jazykové tvrdí, že českým společníkem demoliční firmy je současný náměstek hlubiny pan inženýr Struška. Který tady si bydlel tamhle, není čáhu si bydlel, Žánka si bydlel, Zvíře si bydlel, tak si vyrušili vesnice, my se to nechce. Protože když se vlastně jsem, tak nám takovou tu vesnici taky vyrušili. Byli obelháni, že vesnice se musí zlikvidovat a vlastně teďka se zjišťuje, že zlikvidovat se mohla jenom dolní část obce a zbytek musí se stát, že možná kdyby to většina lidí věděla v té době, takže by to podestalo. Mám to. A mám se konkrétně na naší vládu. To je úplná neschopnost. Sakra kruci, to je tam jak...